posunem se, kosnici k sobě. K sobě útok na střed. K sobě na střed, tak. Přijmi proti. Nedejme, nedejme, takhle proti, takhle proti, tak. A Marek. Slávím se. Hey!
skal. Nížíba. Pojďte,
Ondra, pojď! Ondro, Benny! Benny, ty jsi skvěle běhal, sakra! Hele! Baseball, ty jsi tady 11! Jedno asi vyhodil! Ráďu, bacha za tebou tam! Neproběhni, Opilo, neproběhni! Dán! Pojďte, vytáhni se! Ráďu, pojď tebe, Lajda, volna! Pepo, pojď na nebol! Ve bráně! A klid! Velmi podhledat! Klidně přes pryč, ano, dobře. Výborně. Klidně, tady stoj. Davide, před ním. Výborně. Pojďte do kraju! Lob přes ně! Modele, pojď! Pojď, Filo, zastavuješ ho, Vystavujte! Balan dva! Nerušit! Ráďo, otáň ho! Pojď, dobrý, co mi! Hlavně, a to pak patří! Pojď! Dokola! Pojď, tak může přijímat, pojď na ty tyče!
Zkusit vždycky 10, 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
Ať do středu. Filipe dopředu, Milan pravá záloha! Filip dopředu, Milan pravá záloha! Milan, pravá záloha, jo? Filip dopředu! Pojď, Kubo, pojď, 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 poj
Vašku, vystřelte na kasu hned!